písníky? Mám, samozřejmě. Peněženku? Mám. Ne, aby ses tam počoval. No tak na pozbu ti počí každej. Miloško! Teto, to není možný, co tady děláš. Ale co, umrela jsem. Ty ne, teta Marta. Hele, chlapi, prej mají krizi středního věku. Ale já stejně nevěřím, že to ten náš táta má. To není žádný děvkař. Já bych chcela, aby si mě ještě pomiloval. Ako hasič. Jozef, já chcem hasiča. Moc byste mě děti potěšili, kdybyste se navzájem přistihli in flagranti. Cože? To, co u vás vidím, je na rozvod. Tak proč se ještě podvádět? Některé věci by člověk měl vidět na vlastní oči. Přejete si. Už jdu? Tak mám do toho jít, nebo ne? Já bych potřebovala, abys mě zítra to 8 vteřin stačí. 8. Miluše! Okamžitě z ní slez, ty! No tak já bych začal s podprsenkou.